Prvním členem našeho týmu je Lukáš. Je to třídní bavič, který umí vždy rozesmát i ty nejsmutnější jedince. Je hodně chytrý a rád se vším pomůže. Akorát ta španělština mu moc nejde. Buenos Aires znamená dobrý den, že Luky? Další soutěžící je Danča. Máme ji tady uvedenou jako jezdce, protože její největší vášní jsou 100% koně. Mimo to je ale Danča skvělá tanečnice a všestranně schopná osoba. Danča is love, Danča is life. Tohle je Vítek, je to cholerik, tak se ho hlavně nikdy nesnažte naštvat. Mimo to je ale skvělý matematik, kterému jdou snad všechny sporty, které na světě existují. A že nevěříte, tak si s ním někdy zkuste zahrát volejbal. Evča je takový náš multitalent, účastnice zásahu pod záštitou Červeného kříže, chodí na různé olympiády, sportuje, maluje a vše z toho jí mimořádně jde. Každá naše hodina chemie začíná tím, že zatleskáme studentům, kteří se dobře umístili na různých chemických olympiádách. A komu náš potlesk patří nejčastěji? Správně, naší mladé nadějné chemičce Aničce. Adam? Ten je tady asi nějak navíc, ne? No, tak to je asi jedno. Adama jsme do této soutěže tak trochu donutili jít, ale poté, co zjistil, jaká je hlavní cena, byl i docela rád.